vždycky. Potřebujeme prostě balon. Dobře. Rozdej mu to! Pojď! Pojď tam! Pojďte tam, kluci, pojďte! Pojď, pojď, pojď! Střílej, střílej ty hovado! Střílej! Jo! Pojďte, pojďte ještě! Pojďte! Ty vole! Pojď! Pojď! Pojď, učím si tě taky? Ne. Pozdě, už tam seš. Ty vole! Škoda! Nesmí projít! Pojď! Týde! Dobře, pojď! No, končí, ty hovado! Nakončí to! Pojď ještě! Erho! Vole! Martin, Martin! Dobrá. Mášan, pojď! Je! Je hovado! To nedá, ty vole! Oman! Tam, pojď, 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 pojď. Nestít, pojď. Vrať to ještě, vrať to. Pojď. Pojď už, pojď. Ajaj, salaba.
Kouk, to byl krásný gól. Pojď! Vrať to zpátky! Esmi! Pojď! Přijde! Dobře! Přesilovka. Co? Přesilovka. Ho vyhodil. A pojďte! Hezky! Dobře!